Je to doba karnevalu, takže si můžeme malovat po obličeji. Můžeme malovat po papíře, můžeme malovat ve vaně, ale těmito pastelkami můžeme malovat na obličej. Tady máme babičku a babičku pomalujeme. Za chvilku budeme malovat ještě Katku. Takže tady jsou šest barviček. Černá, bílá, žlutá, modrá, červená a zelená. Tak babičku pomalujeme a asi to bude kočička nebo tygřík, ještě uvidíme. Ale něco takového. Pustíme se tomu písničky, ať nám to jde líp. Tak. Podívej, Deníčku, jak se pomaluje. Začneme nosánkem. Obočí. To je žlutá. Mám to hezkě teda, děti. To je krásná. Tak, přidáme si barvičky. No a červená a žlutá bývá oranžová, tak si to zkusíme, jestli to tak funguje. Moc ne tady. Červeno-žlutá kočička. Blíží se nám konec písničky. Tak si domalujeme babičku už. Myslím, že to je taková krásná kočička. Tak, za mě okej? No, to je nějaká kočka. Super, super, děti, super. Super. Tak teďka půjde Katka. Katka. Tak. No, Katka. Znáte komiky, Mimi? Jsou takový bílý. Namalujeme ji na bílo. Celá bílá. Bílá. Kuntiky krásně hrajou. Thank you.
si očička, na si kukadla. Tak máme. No. Máme takový hvězdičky. Padají teďka v srpnu hvězdičky. Taky namalujem hvězdičky. Hvězda. Denny, co ujíš? Hvězda. Ta druhá hvězdička bude asi menší trošku, protože tady ta je obrovská, veliká. Přes celý oko. Ahoj děti, ahoj Denny, ahoj, čau.